o Krtkovi Milískovi. Další dobrodružství Krtka Milíska je o tom, jak se skamarádil s Ješkem Frňáčkem ze sousední zahrady. Milísek bydlel v útulné podzemní noře pod vysokým dubem, kde trávil dny s koumáním okolí, kopáním tunelů a vyhříváním se na sluníčku v tiché samotě přírody Dobrodružný duch Milíska často vedl mimo jeho útulný příbytek do okolních zahrad Jednoho slunečného rána, když se vynořil za své nory, si Milísek všiml nového obyvatele z vedlejší zahrady. Byl to malý a pichlavý ježek frňáček, který se nedávno nastěhoval do dutého polena mezi vonavými květy. V milískově srdci zajskřila zvědavost a rozhodl se představit se svému novému sousedovi. Jemným poklepáním na Frňáčkova bodavá záda zahájil milísek rozhovor. Frňáček, zaskočený nečekaným návštěvníkem, se skulil do těsného ochraného klubička. Ach, prosím, neboj se, uklidňoval Milísek Frňáčka hlasem plným vřelosti a upřímnosti. Jsem Milísek, krtek z dubu. Prostě jsem si přál tě poznat a chtěl bych, abychom byli přátelé, nic víc. Frňáček se opatrně odkulil a bokem se zahleděl na Milíska. Při pohledu na přátelský úsměv na krtečkově tváři se frňáčkova nervozita začala vytrácet. Ahoj, milísku, odpověděl frňáček s náznakem zvědavosti. Jsem frňáček, ježek, rád tě poznávám. Ale proč by se chtěl kamarádit s někým, jako jsem já? Jsem tak pichlavý a moc mi to nejde, Frňáček se tiše zachechtal a řekl. Frňáčku, můj nový příteli, je pravda, že jsme jiní, ale právě to může být na kamarádství krásné. Můžeme se jeden od druhého učit a zkoumat naše rozdíly. Pojďme se společně vydat za novými zážitky a objevovat zázraky naší zahrady a okolní přírody. Frňáčkovi zajskřili oči vzrušením, když si uvědomil, že Milískova slova v sobě skrývají svět možností. Dva nově nalezení přátelé trávili dny touláním se po loukách a užívali si prostých radovánek přírody. Milísek proskoumával opuštěné tunely, které odkrývaly tajemné a skryté poklady, zatímco frňáček se stočil do klubíčka a kutálel se z mírných svahů a chychotal se radostí. Postupem času se po vesnici roznesla zpráva o nepravděpodobném přátelství Krtka Milíska a Ježka Frňáčka. Zvířata ze široka daleka se inspirovala jejich kamarádstvím a dobrodružstvím do kterých se společně pouštěli. Když si osamělý ježek frňáček se stal sebevědomějším a krteček milísek našel radost ze svěřováním se svých průzkumů novému příteli. Jejich přátelství přineslo nejen štěstí do jejich životů, ale také naučilo zvířata ve vesnici důležitosti a kráse opravdového přátelství vesnice rozkvetla nově nalezeným duchem společného sousedského kamarádství protože zvířata všech druhů tvarů a velikostí začala navazovat nové vztahy přes hranice a bariéry a tak krtek milísek a ježek frňáček spolu prožívali různá dobrodružství